Ahoj. Ahoj. Čau. Takže tohle je Parker tohle... Ne, počkej, budu hádat. Joey, Monika, Ross, Rachel a... Pardon, o vás Phoebe nemluvila. Chandler, jen žertuju, už jste můj oblíbenec. No. Co kdybyste mi každý něco o sobě pověděl? No, vlastně už bychom měli radši jít. Typický Ross. Rachel, vy celá záříte. Dovolíte? No, už jste si dovolil. Rachel, uvnitř vám roste nový život. Je na světě něco zázračnějšího, než... fotka psa, kde je to? To byl náš pes. Už je dávno mrtvej. No, aspoň vám dělal radost. Haf, kamaráde. Haf. Překrásné místo. Báječný večer. Řeknu vám, že když jsem tady s vámi všemi v salonku 3, cítím se tak šťastný. Kolik radostných událostí tady proběhlo, jubilea, plesy, micva, jak bar, tak bat. Ale dnešku se nic nevyrovná. Můj bože, na tuhle chvilku nechci zapomenout, jako bych si chtěl vás všechny v duchu vyfotit. Cvak! Myslím, že Blesk selhal. Skočím si na pány, jsem tu hned. Bože, jak je ta chodba báječně osvětlená. Můžu ti nabídnout něco k pití? Třeba vodu a rohypnol? Musím ti říct, že tenhle byt je... Nemám slov. Díky bohu. Je to přístav. Nebe v druhém patře, novodobý ráj uprostřed Jo, rozbouřené. já vím, jasně, chápu. Poslyš, co kdybychom jen tak relaxovali, jen si spolu poseděli, mlčky. Báječný nápad. Bože, na tak pohodlným gauči jsem ještě v životě neseděl. To snad ne, tak zkusíme něco jiného, něco si zahrajem. Hry zbožňuju. To je šok. Zahrajeme si třeba hru... Kdo dokáže nejdéle mlčet? Nebo karty. Radši nejdřív tu první. A pamatuj, kdo promluví první, prohraje. Tak jo. Já prohrál, teď karty. Ježišmarja Kriste, pane. Nějaký průšvih? Průšvih? Ty to slovo taky znáš? To není všechno dokonalý, není všechno báječný? Ani všude neplanou světla milionů bludiček. Vždyť to byly jen brzdový světla. Tak promiň, že se dívám pozitivně na dopravní zácpu. Moment, nemusíš se dívat pozitivně na všechno. Nezlob se. Jsem už takový, jsem prostě optimista. Ne, to já jsem optimistka. Ty jsi jako Santa Claus na tripu. V Disneylandu. Když si zašuká. Tak co mám dělat? Mám všechno vidět černě, mám se míň radovat? Mnohem míň radovat. Dobře, tak abych citoval Rosse. To raději půjdu. Nashledanou. Jo, bacha, ať se cestou nepraštíš o nejlepší dveře na světě. Že je to ta nejlepší hádka, kterou si kdy zažila?